vás rád uvítal tady na letošním setkání cymbálových muzik. Lodi jsme měli trošku pauzu, byla jenom beseda, ale dneska už je to v plné parádě. Takže bych rád tady přivítal i naše vzácné hosty. Je to cymbálová muzika národopisného souboru Břeclava z Břeclavi. A cymbálová muzika Mladí Burčáci z Mikovic. Protože určitě čekáte, co se dneska bude dít, tak já nebudu nějak moc zdržovat a rovnou se do toho pustíme. Takže teďka zahraje cymbálová muzika Guráš. Kdyby se někomu zdálo, že někdo chybí, tak je to pravda. Chybí nám kontráš a zpěvák Milan Omasta, který je teďka momentálně na cestě ze Spojených států amerických domů, takže možná kolem půlnoci dorazí.
Doktorem Františkem Kobzíkem a postupně se rozrostl o taneční složku. Břeclaván svým hudebně výrazovým profilem ovlivňoval muziky celého podloží po více než 40 let a stal se jejich vzorem. Současná muzika spolupracuje nadále s tanečním souborem Břeclaván a během posledních let se soubor pravidelně zúčastňuje různých folklorních festivalů u nás i v zahraničí, kde se také umístuje na předních místech. V roce 2005 získal hlavní cenu na folklorním festivalu v Šumperku, v roce 2006 pak dokonce 3 ocenění na festivalu v tureckém Istanbulu. Za nejkrásnější troje, za nejlepší muziku a hlavní cenu festivalu. Primášem současné muziky je František Blažek. A dnes v jejich podání se můžeme těšit na písně z podloží a jako solisté se nám představí Lucie Stránská, Monika Křápková, Jiří Herzán, Martin Kobzík. Přeji příjemný poslech. So now I'm going to leave.
hlásí k legendární cymbálové muzice Burčáci. Původní jádro cymbálové muziky s názvem Mladí Burčáci tvořili ponejvíce potomci členů muziky Burčáci a slováckého kroužku v Mníkovicích. Vznik tohoto hudebního seskupení se datuje do roku 1996, kdy byli mladí muzikanti pozváni cymbálovou muzikou Burčáci, aby zahráli při příležitosti oslav jejich 30. výročí. Cymbálová muzika Mladí Burčáci se nesnaží o akademičnost svého projevu, přestože mají daleko pevnější technické zázemí než jejich předchůdci. Muzikanti jsou absolventi základní umělecké školy, či s hudebním oborem nadále pracovali na vysoké škole. Mladí Burčáci se nesnaží o napodobení, ale o vlastní použití filozofie hraní burčáků. K interpretaci lidových písní se snaží muzika přistupovat citlivě a přitom technicky svěže, aby vyzněla jejich podstata a nebyla přitom překrytá akademickým způsobem hry. Přeji vám příjemný zážitek. Skvělý příklady dneska cestou autem sem, myslím, krásný program, ve kterém uslyšíte věci, které jsou našemu srdci nejbližší, takže nejponejvíc budeme hrát asi o víně a podobných věcech, no a nakonec o tom sami.